chcete teda? No chci zase povolení, co? Protože teď tady koukám, pán vstupuje do se, silnice to se a minule jste nás docela vyteklo, protože mě nebudeme řešit, že jo, tak řešíme pána, a co dělá jako přestupek? No, mně se nelíbilo minule, třeba jste nám tvrdil, že máte povolení a bylo to dořešené, takže jste to neměl. No, bylo to tak, že... Rozumím, já to zapadu vedle vás, ale to jdeme vás.
Půjčujte, jděte na mě.